Thank you very much for the kind invitation. I am thrilled to be here with you today. Moc vám děkuji za pozvání. Jsem velice ráda, že zde dnes mohu být s vámi. And thank you for the wise words of the speakers who went before me. A děkuji za moudrá slova mým předřečníkům. It's wonderful to hear that you put such importance in this country on inclusive education. Velice ráda slyším, že v této zemi si tolik vážíte a považujete za tak důležité inkluzivní vzdělávání. And on preparing the teachers to deliver education in inclusive schools. A jsem velice ráda, že zároveň je zde takový důraz na přípravu pedagogů. And I'm very heartened to hear from Šimon Panek that education doesn't want to write children off at age 6. A zejména jsem velice ráda, což jsme zde slyšeli od pana Panka, že chceme zajistit to, aby vzdělávací systém, školský systém neodepisoval děti ve věku 6 nebo 7 let. But that the collective effort is to give young people the tools to take control of their own life. Že se zde budeme snažit, aby mladí lidé a děti dostali všechno potřebné, aby si mohli zajistit lepší život, aby mohli vládnout svému životu. So by way of introduction to myself, I'd like to say that I'm a trained teacher and I taught in special schools for many years before deciding to devote all of my time and energy to the development of inclusive education. Abych se představila, tak já jsem vlastně první profesionální část života strávila tím, že jsem byla pedagog ve zvláštní škole a teprve později jsem se rozhodla věnovat se propagaci a vyvíjení zvláštní pedagogiky a inkluzivního vzdělávání. So I now head up CSIE, the Center for Studies on Inclusive Education. Nyní tedy vedu Centrum studií o inkluzivním vzdělávání. Which is a national charity set up in 1982. That works to promote equality and reduce all forms of discrimination in education. Což je organizace, která byla založena v roce 1982 a je to organizace, která se snaží zajistit rovnoprávnost a zmírnit všechny formy diskriminace ve vzdělávání. CSIE is a lobbying and campaigning organization. Je to organizace, která se věnuje kampaním a lobbyingu. It also offers information and awareness raising seminars. Zároveň je to organizace, která se věnuje rozšiřování informací a povědomí o tomto tématu. It provides training and consultancy. Zároveň zajišťuje poradenství a výuku. And produces a wide range of resources. A snaží se zároveň vyvíjet celou řadu metodických pomůcek. CSIE is concerned with all aspects of equality, but today we'll be focusing on disability equality and on what that means for education. A tato organizace se zabývá vlastně rovnoprávností v přístupu ke vzdělání ve všech oblastech. Ovšem dnes se budeme soustředit právě na rovnoprávnost v přístupu ke vzdělání pro osoby s nějakým postižením. What I'm about to say next, some people heard me say it yesterday, but please bear with me because we do have more new people in the audience today. To, co vám nyní řeknu, už někteří z vás slyšeli včera, tak vás prosím o trpělivost, protože zároveň je s námi dnes řada lidí, kteří to ještě včera neslyšeli. So disability is understood in different ways by different people. Postižení se interpretuje velice různým způsobem. So a conventional way of understanding disability is to think that some people become disabled by physical, sensory or mental impairments. To konvenční chápání postižení je takové, kdy si myslíme, že lidé jsou postižení díky nějakému fyzickému, smyslovému nebo mentálnímu postižení. This has become known as the medical model of disability. To je ten známý lékařský model postižení. And according to this, disabled people need some sort of cure or management of their impairments. Podle tohoto modelu potřebují osoby se zdravotním nebo mentálním postižením speciální přístup. An alternative way to understand disability, which is becoming increasingly widespread, is to see it as an experience. Nicméně čím dál rozšířenější je jiný alternativní způsob chápání postižení.
And that is that some people become disabled because of society's inflexibility to respond to their impairments. Je to vnímání postižení jako zkušenosti, kdy se z některých lidí staly osoby se zdravotním nebo mentálním postižením díky neschopnosti společnosti reagovat na jejich postižení tím, že se mu přizpůsobí. And this is known as the social model of disability. Tohle chápání vešlo ve známost jako sociální model postižení. And it suggests that disabled people need to be treated with respect and assistance. A jeho součástí je, že osoby se zdravotním nebo mentálním postižením potřebují, aby se s nimi zacházelo s respektem a s ochotou pomoci. So for example, a wheelchair user can get to anywhere they want to if there are enough ramps and wide doors available. Například vozíčkář se většinou může dostat všude a může být zcela rovnocenný, pokud tam ovšem existují výtahy nebo rampy, pokud to prostředí je bezbariérové. But they would become disabled in front of a flight of stairs. Oni vlastně najednou mají ten handicap nebo to postižení, tu neschopnost v okamžiku, kdy se střetnou se schodištěm. So one line of thought suggests that people are disabled by their impairments, the medical model. Když to tady shrnu, tak jeden postoj říká, že lidé jsou postižení díky svému postižení, to je ten lékařský model. And another line of thought that disabled people, that people are disabled by society's inflexibility in response to their impairments. Ale ta alternativa naznačuje, že vlastně lidé jsou postižení díky nepružnosti společnosti, díky neschopnosti reagovat. Now one of the drawbacks of such contrasting understandings of disability is that disabled children's needs are also understood in contrasting ways. Ta nevýhoda toho, že vlastně postižení je chápáno tolika protichůdnými způsoby, je to, že i potřeby znevýhodněných dětí jsou chápány velice různě. So some professionals believe that the most important needs to respond to are those related to children's impairments. Takže někteří vlastně profesionálové to berou tak, že nejlepší způsob, jak pomoci dětem, které jsou znevýhodněny, je soustředit se právě na to postižení. And others argue that the need to belong to your local community is the most important, the most significant need of all. Opačný pohled je ten, kdy se to vidí tak, že by naopak to nejdůležitější, jak pomoci, je zajistit dětem, aby mohli se integrovat do kolektivu svých vrstevníků. So I add here that how we deliver education and how we prepare teachers to deliver education depends upon our understanding of disability and disabled children's needs. A skutečně ten způsob, jakým my zajišťujeme vzdělávání, se odvíjí od těchto perspektiv. So the issue of ordinary or separate schools for disabled children is often seen as a polarized argument. Ta otázka, zda by děti měly být v běžných školách nebo ve školách zvláštních, je otázka, která vyvolává mnoho vášní. So those who campaign for a mainstream education for all, they argue that if we educate children separately, we breach disabled children's rights and we allow prejudice and discrimination to persist. Jedni tvrdí, že pokud respektive ti, kteří zastávají, aby děti byly vzdělávány v běžných školách, říkají, že pokud je nutíme být ve zvláštních školách, tak se opakuje stále ten systém té předsudečnosti a diskriminace. We heard earlier today how some children who are away in separate special schools become invisible to the rest of society. Dnes jsme tu již slyšeli to, že děti, které jsou vzdělávány ve zvláštních školách, jsou vlastně vylučovány ze společnosti, jsou segregovány a stávají se v této společnosti neviditelní, jsou jakoby na okraji. But supporters of special schools, on the other hand, argue that these are needed because they offer provision which is not regularly available in ordinary schools. Naopak zastánci zvláštních škol tvrdí, že právě v těch zvláštních školách mají ty děti přístup k těm věcem, které v běžných školách nemají. But I would suggest that the two positions are not incompatible. Já si ale myslím, že tyto dva názory nejsou naprosto nesmiřitelné.
So the first represents a human right position, and the second a reflection on existing practice. Protože ten první postoj představuje to lidskoprávní hledisko a ten druhý je realistický a zohledňuje tu stávající situaci. Separate special schools were established in the 19th and the 20th centuries when disabled people were thought to have no place in mainstream society. Ty oddělené zvláštní školy byly zakládány v 19. století a ve století 20., kdy vlastně ti lidé neměli místo, nebo to bylo viděno tak, že ti lidé nemají místo ve společnosti. More than a century later, social values have shifted and disabled people's right to mainstream life and institutions is widely recognized, including in legislation. Nicméně teď už jsme se posunuli, promiňte, o 100 let a myslím si, že i ty hodnoty se posunuly, že lidé s jakýmkoliv postižením jsou nyní viděni jako součást společnosti, mají být integrováni a to se odráží i v našich legislativních rámcích. It is my personal view that education has not caught up with this gradual change yet because we are constantly reproducing the existing model. Bohužel ten školský systém ještě zcela nereflektoval ten posun ve společnosti, což se i odráží v těch modelech vzdělávání, které existují. I read somewhere what can happen when people come to cross land that hasn't been crossed before. Kde si jsem četla, jak se lidé vlastně chovají, když stanou před nějakým teritoriem, přes které dosud nikdo nepřešel. So at first everyone will seek for themselves what seems to be the best path. Každý si nejdříve bude hledat tu nejschůdnější cestičku. But the fact that such a route has been used before is likely to make it easier for others to choose that path the next time. A pokud už ta stezka jednou byla prošlapána, tak pro toho dalšího to bude vždycky snazší. And so gradually over time more clearly defined tracks arise and they come to be used to the exclusion of other possible ways. A tak postupně ta cesta, která už jednou byla prošlapána, se používá dalšími a dalšími a neobjevují se nové neprošlapané stezky. And human movements through the region come to conform to a definite pattern which although the result of deliberate decisions of many has not been consciously designed by anyone. A vlastně najednou se všichni pohybují po nějaké cestě, která byla tak jaksi zvykově prošlapána a zároveň vlastně tam neexistuje konsenzus, že by se všichni rozhodli, že budeme chodit tudy. Zkrátka se tam chodí jaksi silou inerce. And I say this because I think this can easily describe how a dual education system arose and continues to exist. A já si myslím, že právě tohle docela dobře ilustruje, jakým způsobem třeba vznikaly některé školské systémy a proč mají takovou setrvačnost. Children learn much more than the curriculum subjects at school. Škola je místo, kde se děti učí mnohem víc než jenom ty předměty. For example, they learn how to be a 6-year-old or a 16-year-old and how to make and keep friends or how to negotiate and collaborate. Ve škole se děti neučí jenom ten syllabus, oni se učí být 6-letým dítětem nebo 16-letým dorostencem, učí se nalézat si přátele, učí se jednat s lidmi, učí se komunikovat, učí se dělat kompromisy, učí se vyjednávat. And they also establish friendships and some of those can last a lifetime. Ale hlavní je, že ve škole si děti nalézají přátele a toto přátelství často trvají celý život. So the fact that some children need some help with some things doesn't mean to say that by giving this additional help we have the right to take anything away from them. A to, že některé děti potřebují od nás ještě nějakou další pomoc, neznamená, že máme právo jim vzít to všechno ostatní, co škola životu dává. At the moment, the widespread practice of sending some children to separate special schools is a bit like saying that the perceived need for adult specialists
is allowed to trump children's needs to be with their friends and to belong in their local community. Ta stávající praxe, kdy posíláme děti do oddělených zvláštních škol, je jako kdybychom schvalovali tu myšlenku, že to, že potřebují pomoc nějakého dospělého odborníka, nám dává právo je vytrhnout z jejich prostředí a okrást je o to všechno ostatní. This sounds to me a bit like sending a child to hospital and not letting friends and family to visit because of the need for medical expertise. To je trošku jako kdyby dítě bylo nemocné a potřebuje péči lékaře a tím pádem ho pošleme do nemocnice a zakážeme rodičům a přátelům ho tam navštěvovat. Now please don't get me wrong, because what I'm trying to say here is in no way intended to be critical of the people who work in special schools. Ale ráda bych, aby zde nedocházelo k nedorozumění. Já rozhodně nechci kritizovat lidé, kteří se věnují zvláštní pedagogice. I have every respect for the good intentions and the effort and the determination of people who work in special schools. Nesmírně si vážím jejich nasazení, jejich dobrých úmyslů a jejich tvrdé práce. What I'm trying to say is that there's a pressing need for us to rethink how we organize education. Já se zde snažím naznačit, že skutečně urgentně potřebujeme nějak reorganizovat celý ten systém vzdělávání. And to shed light on some organizational and attitudinal barriers to inclusive education. A potřebujeme si uvědomit ty různé institucionální bariéry, kterým čelí inkluzivní vzdělávání. I'm not suggesting that we should send disabled children into mainstream schools as we know them. Rozhodně nechci naznačit nebo říci, že bychom měli poslat děti s nějakými zvláštními potřebami nebo s postižením do běžných škol, tak jak existují, tak jak je známe nyní. Far from it, a transformation is needed of how schools organize teaching and learning. To rozhodně ne, protože ty školy musí přeorganizovat způsob, jakým se organizuje výuka. But unless we do this, we'll be stuck in a vicious circle of not developing provision, because such provision has not been developed before. Ovšem, pokud tu výuku nepřeorganizujeme, tak se ocitneme v bludném kruhu. So my first recommendation to anybody who shapes policy in this country is this. Takže všem, kdo se snaží nějak nastavit ten právní rámec ve vaší zemi, bych doporučila toto. It is to invite you to make a clear statement of intent, presenting as clearly as possible how disability is understood. Především je třeba zcela jasně definovat pojem postižení a jak ho chápeme. What your rationale for change is? Jaké jsou důvody pro změnu? And what overarching priorities will be set for the education of disabled children? A jaké budou ty priority ve vzdělávání dětí s různými typy postižení? I would strongly recommend that you involve disabled people's organizations in your deliberations. A především bych velmi doporučovala, aby ve vyvíjení tohoto rámce a těchto priorit aby vlastně v jejich pojmenovávání byly přítomny organizace sdružující lidi s těmito různými typy postižení. So that you collectively honor disabled people's motto of nothing about us without us. Aby to nebylo o nás bez nás. So I said earlier that disability equality is widely recognized in international legislation. Mezinárodní legislativa již zohledňuje rovnoprávnost přístupu ke vzdělávání. So I'd like to give you a couple of quick examples. Ráda bych zde zmínila několik příkladů. So the UN Convention on the Rights of the Child was ratified by Czechoslovakia in 1991 and this was confirmed by the Czech Republic in 1993. Ta úmluva OSN o právech dítěte a rovnoprávnosti ve vzdělávání byla podepsána Československem již v roce 1991 a byla znovu potvrzena v roce 1993. It protects all children and young people up to the age of 18 from discrimination, and that includes disabled people. Má chránit všechny děti a mládež do 18 let proti diskriminaci a to se týká samozřejmě i dětí s postižením. The Committee on the Rights of the Child has made a very important statement.
Výbor pro práva dítěte vydal jedno velice důležité prohlášení. It says that disabled children throughout the world are still facing barriers to the full enjoyment of the rights in the convention. Vydal prohlášení, že po celém světě děti s postižením stále čelí bariérám, které jim neumožňují plně užívat života a štěstí. But that the barrier is not the disability itself. Touto bariérou však není jejich postižení. But a combination of social, cultural, attitudinal and physical obstacles. Není toto postižení jako takové, ale kombinace kulturních, společenských a dalších překážek. And the committee also said that inclusive education should be the goal of educating disabled children. A tento výbor zároveň ve svém prohlášení stanovil, že inkluzivní vzdělávání by mělo být cílem. And also the UN Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Zároveň OSN, které ve svém prohlášení týkajícím se práv lidí s postižením říká. Ratified by the Czech Republic in 2009. Je to dohoda ratifikovaná Českou republikou v roce 2009. Says in Article 24 that all disabled children should fully participate in the state education system. Říká, že všechny jakkoliv postižené děti, to je článek 24, musí mít rovnoprávný přístup ke vzdělávacímu systému. And that this should be an inclusive education at all levels. A že vzdělání má být inkluzivní na všech úrovních. I will mention this. In the UK there has been recent research that shows that hundreds of thousands of disabled people regularly experience harassment and abuse. A tohle je něco, co zmiňuji nerada, nicméně zmínit to musím, protože nedávné výzkumy ve Velké Británii ukázaly, že stovky tisíc postižených lidí se stávají oběti nějakého zneužívání nebo obtěžování. But that the culture of collective denial allows this to continue. A zároveň ta kultura kolektivního popírání těchto skutečností umožňuje, aby se tak dálo i do budoucna. So the recommendation has been that schools should develop ways of helping young children understand disabled people and the social model of disability. Komise pro rovnoprávnost a lidská práva OSN tedy doporučuje školám, aby vytvořili materiály, které studentům pomohou pochopit osoby se zdravotním nebo mentálním postižením. And that this is the best way perhaps to overcome prejudice in society. Protože tohle je zřejmě nejlepší způsob, jak čelit předsudkům ve společnosti. So my second recommendation to you is to create a strategy for building an ordinary school's capacity to educate disabled children. Takže mým druhým doporučením je vytvořit strategii pro běžné školy, jak vzdělávat děti s postižením. And committing the necessary funds to make this happen, for example, to ensure additional support is available when needed. To samozřejmě zahrnuje i to, aby byly prostředky na nějakou další podpůrnou péči a podpůrné prostředky. And this will benefit all children, not only those with impairments. Z toho budou profitovat všechny děti, nejenom ty s nějakým postižením. In formulating and implementing such a strategy, the engagement of disabled adults is also essential. A v zavádění a realizaci těchto opatření je samozřejmě klíčová podpora i dospělých s postižením. Finally, I know it can be difficult to imagine a system which is very different to the one we have always known. Závěrem bych ráda řekla, že samozřejmě je vždycky těžké si představit systém, který se nějak zásadně nebo radikálně liší od toho, na co jsme již zvyklí. I would like therefore to give a brief mention to the Hamilton-Wentworth Catholic District School Board in Canada. Proto bych na závěr chtěla ve stručnosti zmínit příklad jedné organizace v Kanadě, jmenuje se Hamilton-Wentworth Catholic District School Board, which closed all of its special schools in 1969 and has been educating all children in ordinary schools ever since then. Tato organizace již v roce 1969 uzavřela všechny zvláštní školy a od té doby vzdělává všechny děti ve školách běžných.
So I leave you with my third and final recommendation for today. A to mě vede vlastně k tomu třetímu a poslednímu doporučení, které bych zde ráda zmínila. Which is to make sure that teachers are well prepared and well supported to teach disabled children in ordinary schools. A to je, že učitelé, kteří mají vyučovat, musí být velice dobře připraveni a zároveň musí cítit silnou podporu. Initial teacher education will need to have mandatory modules in inclusive education if it doesn't already. Je třeba zde zavést určité vlastně povinné a závazné modely nebo strategie vzdělávání zpočátku. And a good program of continued professional development should help make sure that the entire workforce is well supported. A zároveň je zde třeba mít nějaký podpůrný program dalšího vzdělávání pedagogů. So I wish you well on your journey to build an ordinary school's capacity to educate disabled children. A já vám přeji hodně štěstí a mnoho úspěchů na cestě k budování vlastně kapacit běžných škol pro inkluzivní vzdělávání. And CSIE will remain keen to hear how this story unfolds and to assist you in any other way that we can. Naše centrum pro studia inkluzivního vzdělávání bude sledovat vaši cestu a kdykoliv budeme ochotni a rádi pomůžeme. Thank you for your attention. A děkuji vám za pozornost.